Tak říká. Takže chlapci, přemýšlel jsem o tom. Bude to asi nějak takhle. Pojedete k Luigimu, tam si zvednete bombu a pojedete k ním do restaurace. Tam mu zabijete ředitele a odbouchnete se jí. Vezmete všechny prachy a přijedete se. Jasné? Ale musíš sem ne? To je. No, tak jedete vy dva a nežádný se nenačí. Když se nedají. Ale prostě nazdar samé, co to bude dneska. Potřebovali bychom tady nějakou šetící strůl, nůž, Kota, Thompson a hlavně bombu. Docela jsou. Ještě otázka. Mám jak to odpálit. Položíš se tam a utečeš hodně daleko. Už? Škotící struna. A nechtě revolver. Kota pro mě. A tady ten? Ten má furt. Už nej. A ten Thompson ještě. A jak funguje ta brokovnice, co jsem ti prodal? Tak to už nevím, to asi nezjistím. A jo, zabil se s ním tak slušně. Takže parchanti, všichni nazad. Nezabijte mě! Dejte nahoru a odbouchněte se jim. Konec. A, staví mi to, jde na záchod. Okay. Co? Jak na tom záchodě? No, už si to řekl. Tam. Jde nahoru do kanceláře, odbouchni safe a zajdi postarám o ředitele. Potom se setkáme do konce. Okay. Kouření zabiju. Už já plný zlý, parchanti. Co se to tam děje? Já nevím. Jsem nikde The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kissed goodnight, how I hate going out in the storm. Hold me tight. What? Dělejte, to je jedna ani nevyjde. Jsem tady žádný. Docela dobrý plán. Ale jak zimno. To je. Prdele. Přijížděj fízlové. Trpláři. Napadá ti to, co mě? Ty vole, ty prachy! Tady jsou. Klobouk! To ty máš ale štěstí a to je spali klobouk a mě buffer. Ne. Tak to se vám povedlo, hoši. Chtěli jsme vás potěšit, pane. A to se vám povedlo. Tak, tady dostanete nějaký prachy. Děkujem, Jsem pane. rád, že jsem ve vaší rodině. Teď nic tady dělat nebudem, ať se to trochu uklidní. Okay. Dobrý den, pánové. Dobrý. Nečetli jste dnešní noviny. Co se stalo? Hromadná vražda v restauraci. Novinka. Nevíte o tom něco? Asi na tebe si dám pozor. Je něco k smíchu, mladej. Ne? No To okej. budu hlídat. Omluvte prosím tady samo. Je to pouhý pracovník na mé zahradě. No, to se ještě uvidí. Naschle. Naschle. No, skvěle. No, jas.
Tak ten nám to pěkně zavařil. Tohle byl nejlepší detektiv ve městě. Tak tohle asi byl nejlepší detektiv ve městě. No, tak to nebude zrovna nejlepší úkol. To nebude. Jo, a Lukasi, tenhle týden moc neutrácej. Nechoď do toho bordu jako vždycky. OK. A řeknu Luigimu, ať mi o něm něco zjistí. Takže zítra. OK. Takže si to projdu znova. Čekat. Ale to by znamenalo, že Lukas je syn Jamese dvojnásobného mafiána. Dobrý den, pánové. Jelikož jste mi nejlepší lidé, tak vás pověřím jednou prací. Zabijete svýho oteskáře. Jezdí každou středu domů za rodinou také. No, všechno studa. Co mám udělat? Možná nechcete hodit na kole. A přesně to chci, abyste udělali. Dobrý nápad, Lukasi. Víte, na jaký způsob fungují takové záchody? Ano, ale... Takže záchod odmítete a nevidíte detektiv. To nepřijde jako nejlepší nápad. Když si detektiv objedná kafe, nalijete mu tam projmout. On říká poběží na záchod a najde tam jenom díru. Potom mu to asi to schodíte a na tím se skvěle. To jsme mohli zvládnout. Nezapomeňte, vlak odjíždí ve 4 hodiny. A myslíte si koupit lístek, potom by to policie zjišťovala naši věci. Dneska máme láska. Ven, to chvilku odjíždí. Já půjdu na záchod, ty jdi do kuchyně. Až se objedná kafe, tak mu tam dej to projmadlo. To do vagonu číslo 2, takový chlapek pro boku. Čaj, tamhle, taková hinduistka tam je, přijeztej čaj. Máme tu objednávku kafe pro pána v klobouku, ve 3. vagonu. Salám šéf kuchaře, do 1. vagonu. Počkáme, až půjde na záchod. Kafe pro Vatrského. Proč jste to sakra nikdo neodnes? Ježiši Maria. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Joe? Dobrý den, pane revízore. Já pojďme se si dát do kufru. Jo, si to má. Můžete dojít. Okay. Víte? To projímalo, nedá se mu tam. To si že taky. Sakra! Máme asi jinou možnost. Musím dát si skočit, co myslíš? Tak já počítám na 3. Raz. Ne, já ne, ty. Dobře. Raz, 3.